dnu zdraví toho 10. ročníku tady u vás ve Velké Meziříčí panu Milanu Dufkovi, tak na pódium pozvu ještě dva krojované občany města Velkého Meziříčí. Ano, v horáckých krojích přicházejí a přinášejí chleba. Přátelé, pokud vám, vážená Rado, připadá, že toho chleba je na vás moc, že to prostě nezbodnete, pak věřte, že si můžete vybrat, protože ty chleby jsou tady ze všech možných pekáren, které přivážejí chleba sem do Velkého Meziříčí. Je to takový vzorek, opravdu nádherný a pěkný vzorek, protože pekárny se tady prezentují v tom bílém stanu, takže neupejpejte se, kdyby to chtělo něco na zapití, že? Panu Milanu Dufkovi z Jupiter klubu. Takže dobré dopoledne, dámy a pánové. Já jsem rád, že máme takovou krásnou akci a hlavně, že nám vyšlo takové krásné počasí. Bylo by ještě bezvadný, kdyby jste přišli víc za námi, ale vidím, že vás ty výrobky tak zaujaly, že je to lepší než nějaké povídání, a my to přesto musíme provést, protože tato akce si úvod určitě zaslouží. Takže mi dovolte, abych o úvodní slovo požádal místostarostu našeho města Velké Meziříčí, pana Josefa Komínka. Krásné dopoledne vám přeji všem zde na náměstí ve Velké Meziříčí při příležitosti Dny zdraví v našem městě. Již je to taková tradiční akce podzimní, kdy ve Velké Meziříčí se scházíme právě při těchto slavnostech. Já mám radost, že letos je to trošku ve větším, že se scházíme právě i na náměstí, v těchto prostorách, nejenom v Jupiter klubu, kde to pokračuje samozřejmě taky. Chtěl bych říci, zdravé město Velké Meziříčí je zarazeno v síti zdravých měst České republiky a do toho patří projekty, mezi nimiž je právě tento projekt. My jsme velmi rádi, že se nám tato akce daří a že nám v ní pomáhají aktivně, ať už Jupiter klub nebo chaloupky, a letos se do této aktivity zapojili i Liga proti rakovině. Takže určitě musíme ocenit jejich velkou pomoc. Chtěl bych jim z celého srdce i za naši radu poděkovat a vám všem popřát, aby se vám dnešní den líbil a abyste strávili krásný den, protože on je, jak zde na náměstí, a poděkovat všem pořadatelům, samozřejmě, které jsem. Chceš-li váhu schodit, musíš denně požít třeba kilo ovoce. Mně však rozum velí zhlednout pekáč celý, i když nejsou Vánoce. Můj Bože, hádejme, kdo nejvíc víte pravdu má, kdo nedojídá, kdo se přejídá. Hádejme, co vede kváze prokleté, půlka selete, tuky zakleté, tuky zakleté. Maminka, do mě jste pořád nějaký kebrůvny a tušenou mrkvičku a mě to moc nechutná. Já jsem si nechřupla smaženýho tučnýho sýra už asi 3 dny. To mi vyprávěj. Já jsem neměl v kuse bramborové čipsy už celých 5 minut. Víš co, křupe? Utečeme! Ale to se nesmí. A kam chceš utéct? Do lesa? A tam je hrozná tma a zima. A straší tam síčkové a muchomulky zelené. Prosím mě, křupe. Se přesvědčit, se vlečený Bože. To je mi pan zasvědčit.
Na pódium paní magistru Jaroslavu Langerovou, aby došla sem ke mně. Tak ano, vidíte to, vy už máte úspěch. Vy máte úspěch, jenom vstoupíte na pódium a už je potlesk. Máte tady příznivce, evidentně, že? Já myslím, že jo. Tak, já jenom řeknu, že vy jste vedoucí vychovatelka a že jste vedoucí vychovatelka střední školy, základní školy a výchovného ústavu ve Velkém Meziříčí. Říkám to tak správně? Ano. Pojď sem nahoru. Ona vůbec nevnímala. Ona vnímá, ale trošku se stydí, tak se otáčí. Milanka je náš takový reprezentant, bude vám tady tancovat a možná bych vám řekla takovou zajímavost na Milanu. Milana měla za úkol připravit si nějaký cigánský tanec a když jsem chtěla včera vidět ten tanec, jak si ho připravila, tak mi říkala paní vychovatelka, že to nejde, aby ho viděla, protože pokaždé, když to zkouší, tak je to jiné. Takže Milana si připravovala několik verzí a jednu z těch verzí vám dnes ukáže. A jelikož jsem ji tancovat viděla, tak věřím, že to bude velice krásné a velice povzbudivé pro všechny. Milano, já se zeptám, prosím tě, bude to verze číslo 1, 2, 3, 4, 5 a nebo 6? Ani nevím. Tak. Takže hotovo. Takže já ještě jednou děkuji paní Jaroslavě Langerové a Milana Šándorová. Já taky všem děkuju a zdravím tady naše děvčata z výchovného ústavu a všechny ostatní. Tak ano, máme publikum. Because the night belongs
domu dětí a mládeže Velké Meziříčí, děvčata, byla jste. I'm on top ride like you in a rodeo. You ain't never heard a sound like this before. Cause I ain't never put it down like this. Soon as I come through the door, she get the pulling on my zipper. It's like it's a race, who could get undressed quicker. Isn't it ironic how ironic it is to watch them thongs. Had me thinking about that ass after I'm gone. I touched the right spot at the right time. Lights on, I like so she like it from behind. So seductive, you see the way she wants. Tak jsem avizoval ve 13 hodin, sice už máme 13 hodin a 5 minut. Ale tady u pódia jsou připraveni dva taneční, dá se říct, už asi mistři skoro. Ještě ne, vrtí hlavou, že ne. Vojta Pospíšil a Karolína Trutnová, říkám to správně, Trutnová. Tak pojďte. No fighting. No fighting. Shakira, Shakira. That you can dance like this. She make a man wanna speak Spanish. Como se llama? Bonita. Shakira, Shakira. Oh baby, when you talk like that, you make a woman go mad. So be wise and keep on reading the signs of my body. I'm on tonight, you know my hips don't lie. I'm starting to feel it's right. All the attraction, attention. Don't you see, baby, this is perfection. To už bylo dávno. A tobě? 14. Před 14 lety ti bylo 10? Ne, tobě je 14. Jo. A ty tance, co to bylo? Já se přiznám, že já se v latině příliš nevyznám. A to bylo nějaká, já vím, že latinsky to jsou rumba, samba, tango. A co to bylo? Samba, čeče. Nekycá? Ne. A teď to bude co? Rumba, jive. Nekecá? Ne. Tak dobře, no. Už jste se vydejchali? Víte, co mi řek? Vy jste to mohli nechat klidně celý, my bychom to zvládli. No ale my jsme zase byli zvědaví, jo? My jsme byli zvědaví a chtěli jsme vědět, kolik vám je, co to bylo za tance a tak dál a tak dál. Takže budeme pokračovat. Vojta Pospíšil a Karolína. Beer with the guys and chase after girls. I kick it with who I wanted, and I never get confronted for it.
fun.